tomto návodu si ukážeme základní možnosti pro šrafování. Vytvoříme novou hladinu pro šrafy, označíme ji, vybereme barvu, označíme ji jako aktuální, no a za chvíli uvidíme, že se nám bude hodit hladina i pro ohraničení šrafovaných ploch. Pojmenujeme ji jako hranice, zatím ponecháme jako neaktuální. Ikonu šraf najdeme v kreslícím panelu nástrojů, nebo lze také alternativně zavolat příkaz klávesovou zkratkou BH z anglického Boundary Hatch, což vyvolá dialogové okno s nastavením šraf. To má 3 záložky. Můžeme začít odzadu a vybrat si z různých vzorů šraf ten, který nám bude vyhovovat. V záložce vlastnosti lze nastavit úhel natočení šrafy a měřítko. Můžeme vyzkoušet 1000, protože výkres je v milimetrech. A na záložce hranice jsou 2 důležitá tlačítka zadat plochu nebo zadat entity, což určí, co a jakým způsobem šrafovat. Tlačítko zadat plochu umožní vybrat bod uvnitř uzavřené plochy, která má být vyšrafována. Ale jak vidíte, tak ne vždy se plocha, která se zdá být uzavřená, zvlášť pokud se skládá z více entit, tak je doopravdy uzavřená. Pokud bychom takhle potvrdili šrafu, tak tím, že plocha nebyla dokonale uzavřená, někde v některém rohu musí být mezera, tak program nedokázal určit správnou plochu. Mohli bychom tento způsob tedy použít jen na opravdu uzavřené plochy, které například vzniknou v uzavřených křivkách. Pokud potvrdíme, tak si můžeme všimnout, že šrafy respektují aktuální kóty a aktuální texty a nepřekreslují je. Pro druhou oblast využijeme tu hladinu hranice, nastavíme jako aktuální a nakreslíme znova uzavřenou křivku příkazem polyline PL. A aby jsme si byli jistí, zvolíme na konci volbu C v posledním segmentu z anglického close, což naši křivku uzavře. Ikonkou pod standardním panelem nástrojů znova nastavíme aktuální hladinu na naše šrafy. Zopakujeme příkaz pro šrafy. Tentokrát nastavení zůstanou z předchozích nastavení a budeme šrafovat tlačítkem zadat entity. Zvolíme připravenou hranici, šrafy potvrdíme a hladinu pro hranici šrafy můžeme zhasnout. Pokud výkres takto budete tisknout, zjistili byste, že samotné šrafy, zvlášť pokud je budete tisknout v jiné barvě než hraniční entity, jako úsečky nebo křivky, jsou momentálně nad nimi, což při tisku není zrovna ideální, takže můžeme ještě využít zobrazení, aby nám hraniční entity překresovaly šrafy, aby byly při tisku nad nimi a ne naopak. Můžeme proto použít ikonu v panelu modifikace 2, zvolíme zobrazit, panely nástrojů, vybereme panel nástrojů modifikace 2, který je užitečný. Budeme používat první ikonu.
příkazem pro změnu kreslení. Program se ptá na výběr entit pro změnu kreslení. Zvolíme šrafy, potvrdíme výběr pravým tlačítkem myši a napíšeme písmeno B, což znamená volba zadní, a vybrané objekty se při vykreslování přesunou dozadu a tisk bude fungovat správně tak, jak potřebujeme.